Vyrůstal v pražských Holešovicích, kde navštěvoval základní jazykovou školu a lidovou školu umění. Od 7 let zpíval ve sboru Puery Gaudnet a současně studoval hru na housle. Později i klavír, hraní na hudební nástroj ho však nenaplňovalo. Odmítal cvičit, ze strun ho bolely prsty a opakování klavírních etud se mu taktéž znelíbilo. Když mu onemocněla učitelka, hraní zanechal na dobro, intenzivně se věnoval pouze zpěvu a ten mu posléze předurčil jeho budoucí uměleckou kariéru. V pozdějším věku, zejména v období profesního růstu, svého rozhodnutí zanechat hry na hudební nástroj litoval. Přiznal i své pochopení nad zklamáním svého otce, který na hudební vzdělání svého syna patřičně naléhal. Podobně tomu bylo se čtením knih a literaturou obecně, neboť vztah k literatuře je s ohledem na otcovo povolání pochopitelný. Cestu ke čtení si našel až ve chvíli, kdy tlak ze strany rodičů pozvolna přešel. Věkový rozdíl, který dělí jeho rodiče, je 24 let. Z otcova prvního manželství má nevlastního bratra a sestru. Narodil se jako poslední po sestře Kristýně celkově ze 4 dětí. Až když bylo otci 57 let. Přesto v tom nikdy nepociťoval handicap. Ba naopak, podnikal s otcem aktivity jako jiné děti v jeho věku a výhodu spatřoval v otcově sečtělosti. Díky níž mu mohl vyprávět o životě. Období, kdy měl pocit, že jej otec stále jen poučuje, pozvolna přešlo v obdiv a úctu k jeho bohatým zkušenostem. Zodpovědnost nechávali rodiče výhradně na něm. Věřili, že nejdůležitější je vzájemná důvěra. A proto mu ponechávali možnost volby. Jejich benevolentního přístupu si velmi vážil a brzy pochopil, že volnost, kterou od nich dostává, je vlastně zavazující. K divadlu se dostal v 15 letech. V té době byl už na zpívání v chlapeckém sboru starý a musel jej opustit. Když jej oslovila režisérka Radka Tesárková a pozvala jej do amatérského divadla Radar, váhal, bál se veřejného vystupování, ale protože byla v souboru dívka, která se mu velmi líbila, přemohl strach a zůstal. Za 4 roky v souboru si k divadlu vybudoval velmi vřelý vztah. Později přišla s Radaru na Damu spousta jeho přátel, včetně dívky, kterou měl rád, a tak se i přes prvotní zájem o studium cizích jazyků rozhodl po maturitě na gymnáziu studovat herectví s nimi. Vojtěch Dyk, 2009, v té době od hudby částečně upustil. Věnoval se zejména studiu a většinu času trávil v divadle. Bylo to rozhodující období. A přestože rychlé pracovní tempo sebou neslo zdravotní úskalí, přineslo nakonec i zasloužené plody dobře odvedené práce. Ve 2. ročníku už měl za sebou řádku úspěšných rolí. Přicházely další nabídky ke spolupráci. Úspěšně proráží s kapelou Nightwork. Potkává svou první velkou lásku a jeho život. Doposud zdánlivě obyčejného kluka začal formovat svět médií do role hudebního génia a krále ženských srdcí, když kolem jeho osobnosti vytvořila média patřičný opar dokonalosti. Netrvalo dlouho a úspěch ukázal i svou odvrácenou tvář, neutichající hon na jeho soukromý život a bulvární hlad po senzacích jej nakonec donutil překonat sám sebe a přehodnotit svůj postoj k životu. Ačkoliv na veřejnosti oblívá umem strhnout na sebe pozornost, mluví o něm jeho rodiče, kolegové, učitelé i přátelé jako o esotericky založeném a v soukromí poměrně plachém člověku. Dokonce i svou diplomovou práci na téma Od Holana po komerci, ve které přemýšlel nad vývojem mladého herce a hudebníka, srovnával práci jednotlivých režisérů, se kterými pracoval a snažil se odpovědět si na otázky, kterými se často v té době zabýval. Po úspěšné obhajobě v roce 2010 spálil, neboť v ní o sobě prozradil víc, než původně chtěl. Takřka od počátku studií na Damu se objevoval na mnoha divadelních scénách. Zpíval v několika kapelách a po malých krůčcích se stával úspěšnějším. Do povědomí široké veřejnosti se však mnohem snáze a daleko výrazněji zapsal především jako zpěvák. V době, kdy se stalo velkým hitem objevování talentů pomocí pěveckých soutěží, kdy umělce začali plodit reality show a získat si místo na hudebním poli bylo těžší,
mu pomohlo účinkování v televizních seriálech a později vystupování s kapelou Nightwork, s níž mohl zúročit svůj výrazný pěvecký talent. Získat doživotní punc produktu talentové soutěže nechtěl. Naopak pevně věřil tomu, že má-li prokázat, že je dobrým muzikantem, dokáže to i bez pomoci továren na zpěváky. Pokus jeho přátel z divadla Radar přihlásit jej do pěvecké soutěže kategoricky zamítl a dál se věnoval koncertování se svými kapelami. Značnou část svého života prožil na Letné, kterou označuje jako stěžejní místo svého domova. Už jako dítě velmi rád sportoval a některým sportům, například fotbalu a florbalu, se věnoval závodně. Je velkým fanouškem fotbalového týmu AC Sparta Praha a věrným návštěvníkem jednoho z největších symbolů klubu, stadionu Sparty na Letné, ke kterému se hlásí jako ke svému domovskému stadionu. Svůj oblíbený tým neváhal podpořit již v roce 2010 jako jeden z protagonistů videa k příležitosti 117. výročí založení klubu či o dva roky později na focením kampaně pro nadcházející sezónu. K fotbalu má velmi kladný vztah nejen jako divák, ale i jako hráč, jako člen a patron sportovního týmu Real Top Praha aktivně podporuje projekty tohoto účelového sdružení a účastí při fotbalových utkáních snoubí svůj zápal pro hru s možností zisku finančních prostředků pro dobrou věc.